as a living testimony to your fulfillment of your obligations towards both present and future generations in taking care of the valuable cultural heritage of the Czech Republic. Byl jsem také svědkem vašeho velkého úsilí všech těch, kteří se na této práci podíleli. Rád bych gratuloval všem, kteří se zde podíleli na přípravě a realizaci tohoto projektu. A bez jejich úsilí by se toto nedalo realizovat. Fortunately not from this August, to remember you this day. Velice děkuji ještě jednou Norskému království, panu velvyslanci a těším se na další spolupráci. Pana magistra, aby při odchodu vrátil zpátky do Varna. Já bych si přece jenom dovolil doplnit ještě, pokud byste souhlasili a neměli proti tomu nic, já bych rád to vyšel věnoval panu ex-primátorovi Parkovému. Vážené shromáždění, stojím před vámi jako bývalý nevěřící Tomáš, vyléčený, uzdravený, obrácený Tomáš, když Pavel Janeček začal mluvit o renovaci chrámu, o renovaci varhan, nevěnoval jsem tomu pozornost. Říkal jsem si, to je věc z
zhola nemožná. Ale neznal jsem tenkrát ještě vytrvalost Pavla Janečka. On je běžec na dlouhé trati. Vpravdě svým způsobem maratonový běžec. Věnoval tomu svou energii, své umění, svůj cit. Naslouchal, obklopil se velice schopnými a oddanými lidmi a dovedl toto dílo k mému stále se obnovujícímu obdivu ke konci. A já mu tedy z celého srdce jménem jako farář, jménem sboru děkuji. Dílo, když už padla jména, musím zmínit aspoň dva své spolupracovníky Pavla Urbana a Tomáše Gertlera. Nicméně vězte, dělali jsme to vše pro větší slávu Boží. Když už děkujeme, musíme poděkovat také mnoha anonymním přispěvatelům naší parhání sbírky. I je třeba dneska vzpomenout. Když už děkujeme, musíme poděkovat také pracovníkům firmy Oile. Musíme jim poděkovat za jejich skvělou práci, musíme poděkovat, že dnes slyšíme varhany v takovém zvuku, jako jsme toho svědky. Mezi námi je asi 20 nebo 25 pracovníků firmy Oile. Unsere Freunde aus Bautzen heißen Sie bei uns herzlich willkommen und vielen Dank für Ihre Arbeit. Nyní bych chtěl poprosit zástupce firmy Oile, pana inženýra Jiřího Kosurka, aby nám řekl pár slov. Dámy a pánové, nechte mě tu srdečně poděkovat za tu možnost tu postavit takovéto varhany. Možnost postavit velké varhany v barokním stylu vrcholního baroka německého z Četního Německa je jedinečná šance, která se vyskytuje v životě velké varhanní firmy snad jednou, snad dvakrát do půl století. Takže bych i vám předal jako na dokončení vašich osobních varhan něco víc jako symbolicky. Já bych chtěl velmi poděkovat Pavlu Janečkovi a jeho týmu za ohromné úsilí a práce, kterou odvedli. Je to činnost, kterou nelze hodnotit ani obdivem, ani penězi. Lze se pouze poklonit a že to muselo být porušené. A výsledek je fenomenální. Pochopitelně význam dokončení rekonstrukce nástroje má i svůj význam infrastrukturní, když to řeknu takto ošklivě. Bylo zde samozřejmě řečeno, že se jedná o nástroj především církevní, ale pochopitelně uvedením do provozu těchto varhan se významně mění také mapa koncertní prostor v Praze a nech si mluvit z větru, mohu vás rovnou jako ředitel Pražského jara pozvat na koncert festivalu, který se tady bude dodat vlastně za 5 neděl, a v 8 hodin večer 14. května bude věc koncertů Pražského jara a bude to také zahájení našeho letošního cyklu Dny pražských varhan, který bude zde po zásluze zahájen.